Vítejte u dalšího téma na téma Trigger Warnings. A jak už to tak bývá na začátku mých videí, kde se snažím něco vysvětlit, tak si shrneme i tento pojem, co to Trigger Warning vlastně znamená. Jedná se o prohlášení na začátku textu, videa nebo jiného obsahu, upozornícího čtenáře nebo diváka na skutečnost, že v následujícím obsahu se vyskytuje potenciálně znepokojující materiál. Je to vlastně dost superová věc, která se v posledních letech začala rozšiřovat napříč všemi možnými koncepty a možná si kladete otázku, proč tomu tak je a proč je to superová věc. A to je na tom za mě to nejkrásnější, protože se zvyšuje povědomí o mentálním zdraví a jeho různých potížích, které sužují dost lidí, především co se internetu týká, tak tu mladší věkovou skupinu lidí. A teď mi přijde, že se ocitáme u mě na mém kanále a ne na Humbuku, ale ono to spolu hrozně moc souvisí, takže jsem teď spojila the best of both worlds a jdeme na to. Když jsem byla mladší, a tato konkrétní doba, kterou mám na mysli, začíná být čím dál tím hlouběji v historii lidstva, tak si pamatuju, že na některé takhle jako nepříjemné scény bylo upozorňováno na začátku filmu pro epileptiky. Filmy, které obsahovaly stopáže nějakých silně proplikávajících efektů. Úplně stejná varování jsem pak později začala potkávat u videoher. Následně se začala rozrůstat i upozornění na obsahující explicitní scény. Možná to souvisí s tím, že jsem stárla a víc se ke mně dostával podobný obsah. A potom se začaly tady ty explicitní scény ještě rozdělovat na sexuální a násilné. Přišlo mi to super, jednak protože epilepsie to asi jako nemusím vysvětlovat, ale taky jsem věděla a byla jsem si jistá, že ne každý z nás zvládá scény jak vystřežené z Game of Thrones a jedna taková scéna mu může zkazit zážitek z jinak dobrého filmu. Proč mě napadlo konkrétně o Trigger Warnings udělat téma? Víte, před pár měsíci vydala redakce nakladatelství Kubu článek na svém blogu, ve kterém informovali o změně, že budou dávat do tiráží svých knížek upozornění na potenciálně problematický obsah. Jinak teda každá knížka má nějaké své věkové určení, pro jakého čtenáře je vhodná, ale také se rozhodli zařadit tedy do své produkce označení třemi piktogramy, pokud to knížka vyžaduje. Jeden pro vulgarity, druhý pro explicitní sexuální scény. Ano, už si jdu pro tebe, Másová. A třetí pro podrobně nebo detailně popsané násilí. Což mně přijde osobně velmi super. Když se zaměříme na to psychologické hledisko, které já mám velmi ráda, tak triggery jsou velmi důležité kvůli tomu, že jsou to možné spouštěče PTSD neboli posttraumatické stresové poruchy, kdy určitý prvek v nějaké scéně, ať už ve filmu nebo v knize, může oběť PTSD navrátit znova do té nepříjemné situace, která vyvolala to trauma. A že takových prvků může být hafo? Ano. Proto je zavádění trigger warnings nějakých jako konkrétnějších stále ošemetné téma, u kterého nikdo zatím moc dobře neví, kde je ta hranice. A to i z toho důvodu, že samotné slovo trigger je dnes velmi nadužívaný pojem. Já sama ho používám velmi ráda u blbostí. Když dám příklad, tamhle moje kámoška na gauči by se ráda podívala na film Zohan, krycí jméno kadeřník. Prý je to vtipné. Co už ale neví, je, že protagonisté si v tomto filmu v jedné scéně, v jedné docela krátké scéně, kopou s kočkou. A ta kámoška na gauči, ona evidentně tyto scény nemá ráda. Nelíbí se jí a dokážu jí znechutit celý zážitek z filmu, ať už je jakkoliv dobrý, absurdně vtipný. Ano, mohlo by se to vyřešit upozorněním na začátku, že tento film obsahuje scénu, kde dochází k násilí, ke zvířeti, což je absurdně konkrétní příklad u absurdně konkrétního filmu, nebo konkrétně absurdního filmu, spíš tak. A jde mi ale o to znázornit, že autor nějakého filmu nebo knížky není zodpovědný za emoce svých čtenářů. Nemůžeme Rowlingovou soudit za úmrtí Severuse, za jeho velmi smutnou historii a nešťastnou lásku, která v mnohých z nás opravdu jako zanechala hlubokou díru. Nebo jako asi můžeme, jo, ale bez šance na úspěch. Stejně jako autoři nepíší svoje knihy tak, aby někomu způsobili emocionální trauma.
Tuhle větu jsem si měla asi promyslet dřív, než jsem se jí snažila vyslovit nahlas, protože občas to tak bývá, že někteří autoři se velmi vyžívají v tom, aby způsobili svému potenciálnímu čtenáři velké trauma skrze postavy, které se vymyslí a jejichž osudy si vymyslí, ale chápete, o co mi tady jde. Na druhou stranu, když se vrátíme do toho života, mimo nějaké knížky, nějaké filmy, tak si vždycky vzpomenu na svoji poslední hodinu o praktické části anatomie, kde jsme měli pitvat mrtvá zvířata. Od naší kantorky bylo velmi citlivé, že na tuto skutečnost upozornila dopředu. Dá se říct, že to byl takový trigger warning, protože tím nabídla studentům, kterým by to potenciálně mohlo něco způsobit nebo jim to být nepříjemné, tak jim dala na výběr, jestli teda přijdou nebo nepřijdou a jak se jako s ní domluví nebo nedomluví. Nám ostatním zároveň tím dala šanci se nějak mentálně připravit na to, co nás bude čekat a tak nějak se jako urovnat v hlavě, jestli toho chceme být všichni součástí. Což je úplně stejné právě u těch knížek. Pokud vím, že mi je něco nepříjemné a ten trigger warning mě na něj upozorní dřív, než se k tomu dostanu, než mi co by arachnofobikovi hodíte pavouka na hlavu, tak mám možnost se na to buď připravit, anebo se tomu rovnou celému vyhnout. Zároveň přítomnost trigger warningu může mít i opačný efekt. Je to de facto něco jako hashtag, když máte rádi explicitní scény v knížkách a naopak takovouhle literaturu vyhledáváte s nějakýma nepříjemnýma scénama, dost to o vás vypovídá. To právě může být takové vaše jako vodítko, jakým způsobem si ty knížky nebo jaké knížky si vybrat. K čemuž je zároveň super internet, protože na internetu se dá o knize najít spousta informací dřív, než si vyberete v knihkupectví. Kde samozřejmě v knihkupectví člověk nemá úplně jako čas prolistovávat celou knížku a zjišťovat, jestli je pro něj vhodná nebo ne. Ještě kor, když vám knihy třeba kupuje rodič, je to složitý proces. Na druhou stranu, na internetu se vedle těch informací o knížkách také dá najít spousta argumentů, které zajímavým způsobem vysvětlují, proč trigger warningy nefungují, nebo naopak zhoršují celou situaci, což mě přišlo fakt zajímavé. Existuje mnoho článků, které odkazují na odborné publikace, v nichž vysvětlují, že potenciálně trignutelného čtenáře nebo diváka samotné trigger warnings mohou stresovat z nepříjemného obsahu ještě jako dopředu, že toho stresu naopak na něj můžou uvalit více, pokud se ten člověk rozhodne nakonec ten obsah jako nějakým způsobem zkonzumovat. Ale co mi přišlo mnohem zajímavější, tak tady ty práce a články se shodují na tom, že to trauma se prohlubuje a zveličuje. Zdůrazňuje se jeho důležitost. U člověka, který si prošel nějakým traumatem, tak to pak skutečně, evidentně, může vést k tomu, že když se potká s nějakým trigger warningem, který shrnuje nebo popisuje jeho prožité trauma, tak to pak u něj může vzbudit pocit tak velké důležitosti toho traumatu, že pro něj to samotné trauma se stane jakýmsi ústředním prvkem jeho identity. Je to, když to hodně, hodně přenesu a trošku obrátím, tak pokud máte třeba nějakýho člověka ve svém okolí, jemuž umřeli tragicky rodiče, tak strašnou spoustu následujících let, možná i jako do konce života, pokud toho člověka nějak víc nepoznáte, tak si jeho celé širé okolí o něm bude vyprávět jako o tom klukovi nebo holce, kterýmu umřeli tragicky rodiče. Takže si vlastně vy o někom jiným vytvoříte nějaký ústřední prvek jeho identity. Úplně stejným způsobem, evidentně, dá se říct, že trigger warning je schopný z traumatu, z prožitého traumatu vytvořit tomu člověku, který trauma prožil, identitu, která je založená právě na tom traumatu. Což teď jsem se do toho asi zamotala, ale doufám, že mě chápete. Jakože člověk, který si prožije nějaké trauma, tak ať už to trauma je jakkoliv velké, tak si myslím, že nikdo z lidí si nechce až do konce života stavět svoji identitu právě na tom, že si prožil něco nepříjemného, nějak víc se tím zaobírat. Jasně, strašně vás to v mnoha věcech ovlivní a bude ovlivňovat do konce života, ale čím dřív se od toho člověk odprostí, tak tím lépe. Což teda nyní příklad Kubu a jeho 3 piktogramů, které jsou na vulgarity, na sexuální scény a na násilí, jo, ale já věřím, že tohle je docela zajímavé téma. Doufám, že vás to taky zaujalo a vzhledem k tomu, že se nacházíme v době, kdy se v našich kulturách začínají objevovat obdobné pomůcky, které upozorní na nepříjemný obsah, ať už se právě bavíme o knížkách, o filmech nebo i právě o výuce na vysoké škole. Musí být pro lidi, kteří s tím mají pracovat, tedy kteří produkují nějaký takovýto obsah, hrozně
těžké až frustrující odhadnout, kde ty hranice začínají a kde končí, neboť konkretizace určitých trigger warnings může být i potenciálním spoilerem. A to my nechceme, aby nám někdo spoiloval knížky, prosím, cože, jasně. Já ani nevím, co jsem tady tím videem chtěla říct, snad jen pozastavit se nad aktuální problematikou, která se evidentně se nachází ve svých počátcích, ve které zatím všichni tak nějak tápeme, nebo k tomu přistupujeme skepticky, nebo už máme v tom jasno, na rozdíl od ostatních, a víme, co si z této situace přejeme, jestli chceme všude trigger warnings, nebo nechceme. Napište nám do komentářů, co si o tom myslíte vy, jak přistupujete vy k potenciálním trigger warnings, jak jste k tomu třeba přistupovali i v minulosti, možná i co byste si třeba představovali, že by knížky měly obsahovat, anebo jakým způsobem by to mělo být řešené. Já si myslím, že Kubo to vyřešilo docela hezky. Když tak, kdyby vás zajímaly nějaké ty odkazy, které jsem našla, nějaké ty články, tak to najdete v popisku videa a můžete si to počíst. A mě fakt bude zajímat váš názor. Tady to video jsem si dovolila udělat takové trošku víc přemýšlecí. No a pokud se vám tady to video líbilo, tak budeme moc rádi, když nám dáte odběr, like a můžete si podívat třeba na jiné video z tady té série téma, na různá témata, knihomolská témata, a nebo se můžete také podívat na úplně jiný druh videí, protože jich děláme fakt hafo a budu moc ráda, když nás podpoříte být jediným zhlédnutím. Tak se mějte krásně a čau.